V centru Hradce Králové na třídě Karla IV. Stojí ode dneška nový kontejner na elektroodpad. Nejde však o běžný červený kontejner, kterých je v krajském městě více. Tento je v atraktivním graffiti designu, kterým upozorňuje na možnost sběru vysloužilého elektra. Před Biocentrál byl umístěn v rámci projektu Umění třídit společnosti Asekol ve spolupráci s městem Hradec Králové a s hradeckými službami. Je to samozřejmě velmi, velmi dobrý počin. Ono je jich v Hradci už spousta, už je jich 73. Nicméně myslím si, že je to jakési zařízení, které navádí lidi k tomu, aby ten odpad, který produkují domácnosti, skutečně třídili. Jenom doufám, že se nestane tady tento kontejner cílem vandalů a že nám zůstane co nejdéle v tom stavu, v jakém je. Bude probíhat soutěž. Každý krajský město, jak jsem říkal, má jeden graffiti červený kontejner a bude se hlasovat o nejoblíbenější červený kontejner v republice. A vítězný město obdrží od Asekolu finanční odměnu 100 000 korun, kterou pak může použít vlastně na zlepšení svého odpadového hospodářství. Tak já si myslím, že to je super akce na propagaci sběru malých elektrospotřebičů, vlastně, který je možný pak ještě dále recyklovat a využít ty materiály z nich. A jsem rád, že v Hradci máme tenhle ten hezký kontejner. Myslím si, že to je graficky pěkně zpracovaný. Doufám, že hradečáci budou hlasovat tak, aby jsme soutěž celostátní vyhráli. Jsem nadšená, protože vidím umění na ulici. Je to vlastně námět od street artového umělce a současně propagujeme třídění odpadu. Já to vidím jako velice pozitivně. Tak v Hradci Králové provozujeme 73 kontejnerů pro sběr drobného elektra, vysloužilých elektrospotřebičů, včetně nejrůznější kabeláže, nabíječek a tak dále. Pro větší elektrospotřebiče je možnost odevzdání na sběrných dvorech, které provozujeme 4 na území města Hradce Králové, kde občané mohou tyto předměty předávat v provozní době. Otvírací doby jsou k dispozici na stránkách hradeckých služeb, hradecké služby.cz.